Tak přiletěli jsme s tím, že chceme samozřejmě postoupit. Viděli jsme Shamrock Rovers hodněkrát. Myslím si, že v lize i v pohárových utkáních podává dobrý výkony. Je to bojovný mužstvo, který hraje na půl teda klasický ostrovní fotbal a na půl má velice dobrý křídla, rychlý, takže se těšíme na bojovný utkání a pevně věřím, že si odsaď odvezeme dobrý výsledek, potřebujeme vstřelit určitě branku. Tak začínali jsme samozřejmě ze všech týmů nejdřív, díky tomu, že začínáme takhle brzy, takže snažili jsme se ten čas maximálně využít k tomu, aby jsme byli co nejlíp nachystaní a já věřím, že zítra v tom utkání to ukážeme. Jsme si soupeře vlastně nějakým způsobem představili, takže jako asi tušíme, s tím by oni do toho zápasu chtěli jít, ale ukáže se až na hřišti. Tak jak bylo řečeno, šikovní křídelní hráči a hodně urostlých hráčů, takže to si myslím, že budou asi jejich největší zbraně. Já jsem vlastně přišel v průběhu sezóny do Boleslavy, kde se hrála liga, tam je spousta ostřílených hráčů a co se týká těch evropských zkušeností, tak samozřejmě něco za sebou mám, ale myslím si, že ten kádr tady je dostatečně kvalitní na to a měli bychom být i dostatečně sebevědomí. Samozřejmě s respektem k soupeři, aby jsme to zvládli co nejlíp a tak k tomu taky přistupujeme. Tak já jsem hrál akorát proti Tottenhamu a měli starý stadion, teďka staví nový, takže tam je to podobný vevnitř, nicméně ten stadion tam byl větší, že? Tak tady je menší, ale bouřlivá atmosféra tady bude, co jsme viděli v těch sestřizích. Tak já jsem osobně s přípravou spokojený, protože máme zraněného akorát jednoho hráče a ten už byl před přípravou v podstatě, takže nikomu se nic zatím nestalo, což je velký plus a příprava byla krátká, nicméně my jsme se museli na tohleto připravit, jinak to udělat nešlo. Jsme ve velkém očekávání. Neřekl bych, že pohárová atmosféra, dýchlo nám je to, že už je začátek a že už se něco děje konečně, takže my se musíme soustředit na ostrý utkání a už tady nemáme přátelský utkání a už jedeme na ostro, takže z každého cítím takovou zdravou nervozitu.